Ty klapy, nebude zadržit. No moc ne, tak já budu ještě takhle. Ty můžeš vadit tu rukou. Musíš sám se snažit, co bych Já mohl si držet. snažit. Jednou rukou řídítko a... Tak. A druhou se dlouba v nose. Zaplet, tak. Počkej, Tak, super. Super. Je, tady vypísí. Takhle já bych se asi nikdy nenarušil. A takhle jezdit domů a tu Tohle je nízko sedlo, takže se na tom blbě jede, když je nízko sedlo. No protože cukáš no vrátala. To mám ještě cukrový, jak mám ještě donesu cukrový. Nechcete? Tak já to tady donesu, říkám, že jsem pak... Přední nohy nešoupou. No já jsem učil trefy, ano. Jsem mu šoupal nohy, což byl problém. Chceš se přehodit na těžší? Nebo jak? No, možná ho trošku. Pravá páčka. Pavu. No, Já bych to hodil, kdyby si mi... No, tam co? A jak ustanu? ke mně. Jo. Dobrý, jedu. To je na nejtěžší, myslím, na tom nohy. Tak. Ještě se trošku pocukáš. Už skoro nejdeš sám, Frér. Koukej dopředu, jakoby, tak přední kolo. Já to cítím na tom silničáku nesmí. Dobrý, jasný, že dáváš, dá se proto za svý kolo, tak to jde. No tak zvěsile, ale jako... To je možná. Tady jsou pěkně pravidelně šlapat, kroužek háčí. Nemůžu být určitý boty, ale pak jsem se tady... Přední nohy nešoupou. No já jsem učil trefy, ano. Jsem mu šoupal nohy, což byl problém. Chceš se přehodit na